Praze vznikla nová cyklostezka. Téměř 1,5 kilometru dlouhá stezka pro chodce, milovníky kol a inlineových bruslí nyní spojuje městské části Praha-Běchovice a Horní Počernice. Praha nesmí žít pouze do středně, všichni do centra a z centra ven. Praha musí žít i na svých okrajích, v těch místech, kde lidé přirozeně se pohybují, kam chodí děti na kroužky, kde chtějí chodit prostě na procházky. A nám často právě mezi Královicemi, Uřiněvsí, Běchovicemi, Horními Počernicemi a podobnými částmi chyběly tyto stezky. To propojení důležité ze dvou důvodů. Za prvé, přímé propojení pro cyklisty neexistovalo. Dalo se jezdit pouze po ulici Mladý Běchovic, která je velmi úzká a tedy velmi nebezpečná. Takže pro nás propojení jako takové splňuje nejenom to samotné spojení, ale umožňuje vlastně i velmi bezpečně se dostat i s dětmi na cyklostezce, která je velmi komfortní. Jedná se o smíšenou cyklostezku spolu s pěším provozem. Za přispění městské části Praha-Běchovice jsou zde místa, kde si mohou cyklisté odpočinout a také jsou tu cyklostojany. Doufám, že i volbou materiálů na povrch cyklostezky jsme udělali radost inline bruslařům, protože tak, jak je zvolen, tak by měl být velmi přátelský i pro malá kolečka. Je to jemnozrný asfalt, který se právě používá nejenom na cyklostezky jako takové, ale právě tam, kde je zásadní kombinace inline bruslařů a cyklistů. Stavba nové cyklostezky začala už v roce 2017. Dokončena měla být letos v červnu. Uvést do provozu se jí ale podařilo už o měsíc dříve. Celková výstavba stezky vyšla na 24,8 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.